Tuhle tu kapelu jsem zakládal před 20 lety. A celou tu dobu jsem se snažil hledat na české scéně někoho, kdo je pro nás dost cool, dost dobrý, dost invenční a boří ty konvence a koho bychom mohli následovat, od koho se učit. A tak dlouho jsem hledal, až jsem si uvědomil, že jsme se sami stali vlastně kapelou, kterou spousta jiných mladých kapel následuje a to je pro mě úžasná podsta, jo, to je perfektní. Tyhle ty kluky, který mám ve své kapele, přestože jsem jí dal celou dohromady a že jsem takový dost drsnej lídr, miluju, protože oni mi věří a jdou za mnou po celé té cestě a za tu víru, za tu jsem strašně vděčný. A já cítím, že to, co jsme si teď vymysleli, je asi jeden z nejšílenějších kroků v naší historii, co jsme kdy udělali, ale je to zároveň jeden z posledních cílů na té naší cestě, který jsme si vytyčili a který jsme ještě vlastně dotáhli do konce. A pokaždý, když uděláš něco se záměrem, aby i ostatní to s tebou prožili a trochu si jim otevřel oči a dodal jim tu víru, tak to si má musí sdílet. Já budu hrozně rád, když opět uděláme něco šíleného a když ty mladé kapely si řeknou, ty vole, jde to. Vlastně je velký dilema. Toho producenta jsem vybíral já na základě nahrávek, na kterých dělal. Většiny producentů najdeš ten jejich signature, vlastně to, co je pro ně typický, a pak to poznáš na jejich práci, ať dělají s kýmkoliv. A tenhle ten producent, John Goodman, on je specifický tím, že prostě já vůbec ho neumím přečíst. Chci se nechat mele překvapit. Prostě přijdu a bude tam prostě v pohodě Bob a řekne, ej, dejte se mnou barbecue hned první večer a bude to nejlepší. Tak na to se těším. Nemám očekávání a myslím si, že mě to hezky semele až na místě. Si nemyslím, že by byla možnost zažít s někým jiným, než jsou Switch. No. Rozhodně jako teda už se teď nemáme na co vymluvit. To ano. Protože tady doopravdy už jako vznikaly ty desky, který milujeme a na kterých jsme vyrůstali. Když jsme si procházeli, kolik vlastně jsme nahráli věcí, a od úplných nesmyslů až po prostě o něco serióznější věci až do teďka, tak tohle byl prostě logicky další krok a jak jsme se bavili s Johnem Goodmansonem, tak ten další jedině nahrávat na měsíci, no. I'm known for particular things, but like my discography is all over the place. It's maybe not so good for marketing because there's too many different things. I don't only do like pop punk bands, for instance, or something like that. I think I would get bored with that if it was just cranking out like really the same kind of thing over and over. I usually go through and discuss like sort of everybody's vision of the song, what the song should be like in the end, and then try to figure out the easiest way to get there. Tak, stoleček. So we were gonna switch the DC, JCM for the diesel. Tohle pasal, tak to jde sem. Nahrávají se bicí, to znamená, že já mám v tuhle tu chvíli volno. Já úplně nejsem ten typ toho zpěváka nebo muzikanta, který by byl hrozně nadšený z toho procesu toho nahrávání. Pro mě osobně, i když to možná bude překvapení, je to spíš pruda. Now we're building the foundation of it with the drums and bass. We'll have drums and bass in between
between today and tomorrow, probably. Get set up on the first day, we get it sounding like a final record as soon as we're going. So as soon as they walk in the control room, they sound awesome. It sounds like a finished record. And that usually gets everybody going. And then for me, to be able to hear it like that all along the way makes a lot of decisions a lot easier. Pavlosovi to jde skvěle od ruky, sype tam jeden song za druhým a tak asi možná John ani nemá úplně důvod na něj být ostrý. Oftentimes everybody wants to go faster and faster and faster and then the vocalist like tries to put his words over it and there's not enough. Yeah. You wind up being like Busta Rhymes or something where you're just like fastest vocal in the world. For me, the first thing is not to mess up what the band is already good at. I feel like the thing to do is to make it really easy for the band to do their very best and be excited and upbeat about it and sort of keep the technology out of the way. Já se ti to zdá jenom s tím klikem, víš, že až tady dne klik, tak to třeba bude znít v pohodě, ale je to dost takový rapidní jako zpomalení, no, na krátkém čase, rozhodně tempu. Ten producent drží tu atmosféru takovou, že nikdo nemá jakoby žádný myšlenky na tom, že ho nějakým způsobem tlačí čas. Takže to nahrávání je strašně, strašně pohodlný s ním. Všechno je OK, všechno je ready, všechno je awesome, všechno je pecka. Ten John nedělá nic, o čem bych neslyšel. Víš, žádný jako magic. Že by přišel a něco nějak úplně zázračně propojil, udělal nějaký šílený chain. Hey, a já bych si řekl úplně, ty král, aha. V podstatě dělá úplně jako běžný, normální věci. Na tohle dám, tohle ten preamp a třeba tenhle trošku kompresor. To, co se všude dočteš na netu, všude. Prostě jako to nejsou žádný zázraky. To je taky ten americký přístup. Když je prostě ten základ dobrý, tak pak už ty detaily, whatever. To už nějak dopadne. Whatever. Hraje, docela. They've been, so far, super prepared, really well rehearsed, really great players. They also understand already the recording process, which is sometimes not true of bands when they get in the studio. You have to find something that's unique to the band and for me, something that gives the whole project, like an album, for instance, like sort of a sense of time and place. V tuhle chvíli máme rytmiku hotovou. Ty songy byly jasně daný jenom tím, do jaký fáze jsme je připravili, když jsme se měli. A zatím jako žádný zázrak z producentské stránky se nekoná. Pavel on drums was like ace with the click track. He plays very excellent to a click. U Pavlose to je o tom, že opravdu všichni ho neuvěřitelně obdivujeme za to, jak hraje. Je to opravdu neskutečné a jsme hrozně rádi, že jako to s náma zkusil a že s náma je. Intenzivně pracujeme s Johnem a já jsem úplně nadšený jako z jeho práce a on předčil moje očekávání v tom, jak dokáže být profesionál, ale zároveň hrozně jako lidský a milý člověk. Má sebou asistenta Erika, který je úplně to samý. Well, I hadn't heard them before I started the project, but I had an idea of, you know, of what it was gonna sound like, you know. But to me, sounding great is sort of the easy part. The harder part is making the songs communicate, you know, in some way that resonates with the listener. Awesome. Awesome.
přijdeš do krámu a pokladní ti řekne: čau kluci, odkud jste, co děláte? Yeah, a ty řekneš: no, my máme kapelu. Fuck, jo, já taky hraju, to je super, co děláte? Dá se s tebou do řeči, já tak jako to jeden. Zamáváš tady na Machine Fearu, Machine Fear asi odevře vokínkou já. Ej, čau kámové. Všichni jsou takový, jako že žijou ten svůj sen. I'm Marley. I run the studio with Robert. I also am VP of business development for the studio. Jsou hrozně milí, pořád se nás ptají, jestli nechceme něco uvařit, jestli nechceme s něčím pomoct, jestli pro nás nemůžou něco udělat. I'm so overwhelmed with the band and the way they are. They got a great vibe. I love the European vibe with everybody. So I couldn't be happier on having the band here stay with me. You know, we get to go out to the stores together and cook food and just share life together for the 3 weeks that the Switch is here. Sounds so good. Like it? Insane. And it's been one of the best times in my life. Si nechám to na Johnovi. Prostě jednou nebudem kecat tomu člověkovi do toho, jak dělat basu. He's got a really unique style, sort of half slapping, but it doesn't sound like funky bass at all. So it's a really percussive style, but it doesn't sound like anyone else that I can think of. Co bylo na tom extrémně zajímavé, je to, že vůbec nebral linkou. Prakticky basa, poprvé, co jsme viděli, se nebral linkou a bral se jenom mikrofonama. Tím, že se to nechal na Johnovi a tu zkušenost tady z toho prostoru má, rovnou i říkal: nebojte se toho, jsou to domalý aparáty, ale bude to znít jako kráva. Yeah, but I usually read the articles about mixing techniques and they compress bass a lot. Yeah, which I usually do. Bass as much as possible, I try to just not fuck with it. Yeah, EQ wise, like get the sound from the amp and the mics, and then it seems like the more you mess with it, the weirder stuff gets. Já jsem čekal, že John přijde a bude měnit, bude říkat: hraj osmičky prcátkem a kluci, jste se úplně posrali. To párkrát teda říkal, ale nakonec na to úplně všechno nechal. Takže já jsem spokojený. It doesn't need a lot of embellishment and tracking it in here, it's gonna sound great. I started this studio in 1974 of August, and it led me on a journey that is kind of unforeseen and untold, and I got a lot of help from my friends building the place. It used to be a double cement garage, and then I was attracted to the Recording Institute of America program in Seattle. That I was just doing a little demo studio, and things kept building and building to a higher plane. In the last 3 days of January 1994, here comes Nirvana. The first 2 days we're hoping that Kurt Cobain would show up. He never did until Sunday, the last day of the recording, and so that was kind of the last part of the history of Nirvana's last song, called You Know You're Right. Jsem nejmladší, takže to moc nestihl Nirvana. Mám rád song Lithium, tak to tady je taky depresivní. Velká kapitola mýho života, když jsem začínal hrát kolem těch 13-14 let. Někdo tady nechal, pomohl si mi skrz pár těžkých let, když jsem byla nebo byl teenager, tak jako věřím, že svůj smysl určitě Kurt Cobain měl a Nirvana taky. Začátky pubertálních kaleb, bylo to super. Pro mě Nirvana byl Chris Novoselý, vždycky jsem chtěl hrát jako on, na basu a dobře. We'll be right back.
tři, dva, dva, tři. Jdi, zase util, kurva, ještě jednou. Basic guitars really functioning so that every part speaks and everything has a sort of the right amount of impact and dynamic between like the verses and choruses and stuff like that. Tohle je místnost, kde se nahrávají kytary, takzvaná beer room, podle těch neonových cedulí jednotlivých výrobců piva. Je hodně utlumená a jak vidíte, nahráváme obě kytary najednou v jedné místnosti, což asi není úplně běžný, ale funguje to skvěle. Se finalizují kytary u jednotlivých songů a já už do nich začínám dělat vokály. Tohle je skutečná výhoda, že máme už hotový ty demáče z Česka, už jsme to připravili. Jinak bychom tady zabili hrozně času tím, že bychom vlastně vymýšleli ty věci na místě a v takhle drahém studiu si to vůbec nemůžeš dovolit. Protože každá hodina tě stojí prostě ranec, každá hodina tě stojí třeba, já nevím, 1000 korun. A teď si vem, že bychom hodinu tady ladili, kde tu frázi máme zakončit, jak to tam sedí, nesedí. A teď vlastně před každým songem jenom vezmeme kytaru a projdeme si tu se Štěpou znovu. On se u toho i rozespívá, doladíme nějaký detaily a pak jde zpívat na mikrofon, na ostro a je to úplně jinde. To je lidi, jejich slova vidí, jen slovům se nepřezývá, jen lidé jménama se špiní. Máš to ready? Mám to ready. Super. Co je nejblíže? Dneska to bude hlavně asi o nastavení mic'u, vybrat ten správný mikrofon. Kdyby se nedalo ohlížet. A uvidíme, jestli nakonec necháme jenom jeden mikrofon, jak na klasický zpěvy, tak na řevy. Už se na to těším. Začalo být hnusně venku, prší, zima. Takže po týdnu nádherného počasí nastala ta správná doba a jdeme na to. Ze soucitu slibům zlítosti. Jde to skvěle, já jsem strašně spokojený, jsem vyřvaný, ale jakože bych se bál o hlasivky. Dávám! Ještě po mě odešel hlas. Špatný. Soumraku! A zbývají nám 4 dny do doby, než odletí. Slibům zlít! Co se chcíš, vole? Takhle my se tady křichtíme, vole, na tvůj zpěv, vole. Tak já odletím, mě je to jedno. No, tak si toho nech, vole. Tak ten první ještě šel, ale teď už po druhý bylo cítit, že už to jde do hajzlu, no. Štěpu jsme odvolali okamžitě, když jsme cítili, že už to začíná trochu přepalovat ty hlasivky a celý den v podstatě nakonec prozevlil. Asi to bylo i pro ně důležité, že to začal trošku brát víc vážně, že si uvědomil, že to není úplná sranda, že to nebude úplně na pohodu a na fráju. The only hitch is there's a lot of emo screaming on the record and Stefan has blown out his vocal cords. Je opravdu o ty hlasivky třeba pečovat a fakt to hlídat, protože tím můžeš totálně zabít celý proces a celou tu investici, což je samozřejmě obrovský riziko. No. But everything else is amazing. Everything else is man, sounding great. From the little bit that I've heard from what the Switch is recording, like from the demo to what they're creating now, it's like boom. Yeah.
Čau. To jsou takové ty věci, které bych nikdy sám neudělal. Nikdy bych nevzal si takhle nadladěnou kytaru s takhle tenkýma strunama. All right, let's do it. Yeah, here we go. I think that this was quite a good take, wasn't it? Jsem vděčný za to, že mě kluci mají mezi sebou, že jsem se mezi ně dostal a že to tady můžu s ním sdílet. Protože ty zkušenosti tady odsaď jsou fakt silný. Já si hrozně užívám to, že tam nejsem tahoun já a svět se točí kolem Michala, což je jako geniální a snažíme se k tomu přispívat, ale je to jenom dílčíma svýma částma. Jsem mrtvej. Can't give up ever, because as soon as you do that, you've stopped, you know, like you're now not going to make it to whatever next thing you're trying to get to. So you have to keep doing it, and you know it'll snowball, but you have to really stay passionate about it and focused and always keep learning about what it is you're doing. That's and the other thing is to live outside of your comfort zone just a little bit. Push the envelope a little bit. Take on a project that's just maybe a little bit more than you're comfortable doing, but you still know you can do it. Cool, here we go. I think most people are actually a lot more reachable than probably the bands imagine. So people can get in touch on Facebook or the website. Usually the problem is scheduling. Like I'll try to make whatever budget works, even if I'm just mixing it, like if they're tracking it wherever they live or somebody in the band is tracking it. Samozřejmě jsme makali dlouho před tím, než jsme sem jeli, na to, aby jsme vůbec sem jet mohli. Asi není tajemstvím, dneska se pohybujeme někde mezi 750 000 a 1 000 000 českých korun. Velkou část jsme dostali od sponzora, určitou část jsme se skládali jednotliví členové, určitě ne zanedbatelnou, tak jsme prostě šli a vzali jsme si úvěr. Ten úvěr budeme po určitou dobu splácet z koncertů. Ty peníze jsme si dokázali dát dohromady, mi nestojí za tím žádný label, nikdo, kdo by od toho něco očekával a my bychom tomu jeho očekávání museli ty věci podřizovat. Tohle je moje první deska s klukama, kterou jsme dělali, takže já to nemám ani s čím srovnat. Já si myslím, že to bude nový hezký obrázek toho, jak se dá dělat muzika v tvrdém žánru, ale ne úplně trendově. It's technical, but it's not complicated, which I think is a really good combination. Like it's got really cool harmonic structure and a lot of really interesting things happening, but they're not trying to impress people necessarily with it. They're trying to make good songs with it. Tím, že DJ jako mladá krev, který je ve finále o generaci mladší než my, tak je blíž, dá se říct, věkově skoro mýmu synovi než mě. tak to určitě pomohlo, ozvláštnilo, prostě má k tomu jiný přístup. Bavíme se tím, jaký je občas tele, jaký jsme byli úplně stejný taky a je to zajímavý. Jsme tady úplně parta pěti skvěle vyrovnaných lidí,
který prostě jsou prostě v pohodě, všichni mají všechno, čím si kdy prošli a co je v životě nějak vyšejpovalo do toho stavu, v jakém jsou teď. Dokáže v nás pět fungovat jako celek, který prostě se popere s čímkoliv a to je hrozně hustý. Určitě je skvělý, že jsme se dali dohromady a znova nás to nakoplo. Každý nový člověk, který s náma má co do činění, vlastně najede na tu naší vlnu pozitivní energie a radosti z toho, co děláme a ty víry, že ty věci jdou dělat a že jde všechny ty bariéry překonávat. A zdá se mi, že i tady Marley, Boba, i Johna, tak jak jsme si 14 dní povídali a vlastně se z nás stali docela přátelé za tu dobu. And I always like I'm so happy when foreign bands come in here and stay at our facility. It is the equipment and some of the vintage gear that I've got here that makes the sound. It's the walls that make the sound, the space. It tends to bring the best out of the musicians when they come here. Because the music always ties everyone together here, and the creativity and the spirituality of this place just is so powerful that it unites everyone in the building. It's not your normal recording studio. It's not your normal school for education. It's just, it's hand-built. It's in a very unique environment. Kdyby mi někdo řekl před 10 lety, že budeme nahrávat v Seattle, tak mu řeknu, že se úplně posral. Ale řeknu, že prostě to není možný. Je to jeden z mnoha životních cílů. Že jsme tady ten čas spolu mohli strávit v domě, kde před x lety tady tou chodbou šel Kurt Cobain, nebo před pár měsíci tady šel Dave Grohl. Člověk si uvědomí, jak vlastně pro nás ty legendy, které jsme měli jenom na těch plakátech v těch pokojích, že jsou v podstatě hrozně živý, že to není nic jakoby nedotknutelného a není to něco strašně vzdáleného. Tohle to ti dává větší víru, že můžeš dokázat neskutečné věci, ty, které ti z pohledu český začínající kapely přijdou jako nedosažitelný a v podstatě, že je to jak z jiné galaxie, že to je úplně z jiného světa, ale tady najednou si uvědomí, že ne, že to je ten samý svět. Pokud chceš něčeho dosáhnout, tak to není o tom, že sedíš doma na zadku a sníš, ale musíš pro to něco udělat. Best feeling in my bones, in my mind to be able to have that happen. That's what I built this place for. Everybody's been kind of on fire the whole time and having a good time too. Super fun. I mean, a lot of work, but everyone super cool. Pro mě osobně to bude vždycky spjatý s úžasnýma vzpomínkama a to, jestli se to bude líbit lidem nebo nebude líbit, to už nechávám absolutně na nich. Ty zkušenosti tady odsaď jsou fakt silný a úplně mě prostě převracejí kompletně myšlení toho, jak žít. Je všechno tak, jak tomu věříš.
cesty, kdyby nebylo kam jít. Kam nejdál mám, co já nejblíže, k čemu by nám měly cesty, kdyby se nedalo. Nobody argued that I noticed. Maybe they did in their own language. I don't know.